Měly sloužit k výplatě všech sociálních dávek, místo toho byly terčem kritiky a dneškem se definitivně otevřela cesta k jejich zrušení. Mluvíme o eskartách ve studiu ČT24. Senát jejich konec podle očekávání hladce odhlasoval. Teď už tedy chybí jenom podpis prezidenta republiky, který zákon, co nevidět, dostane na stůl. Ve studiu ČT24 teď vítám dva senátory, místopředsedu senátu Zdeňka Škromacha a senátorku Miluši Horskou. Oběma dobré odpoledne do senátu. Dobrý den. Prvotní komentáře. Rozhodnutí senátu je poměrně hladké, je takové ostatně, jaké se očekávalo. Paní senátorko, je to dobré rozhodnutí? Tak v tuto chvíli já si myslím, že jsme ani neměli nějak na vybranou a byla to i aktivita samotného senátu. Takže když se ptáte na tento projekt, tak je to dobré, ale jinak si myslím, že ten systém nemáme dokonalý a že by bylo. Promiňte, ten projekt, že je dobrý, tedy že měl být zachován. Ten projekt zrušení eskaret je tak dobrý. Abychom měli úplně jasno. Tak. No, že jste neměli na výběr. Senátoři vždycky mají na výběr, můžete hlasovat, jinak nepodpořit ten projekt, ale vy jste tedy v souhlasu se zrušením eskaret, tak jak byly nastaveny. Ano, je to tak, ale myslím si, že ten systém výplaty dávek a s jakousi motivací a zaměřením na to, na co má, na motivaci zdravotně postižených, tak to si myslím, že tomu jsme zatím dlužní. Pokus eskaret se zřejmě o to nějakým způsobem snažil, ale velice nešťastným způsobem. Já si myslím, že by mělo být jasné, jak se tak velké dávky, které jdou správně přímo k adresátům, správně k lidem s handicapem, tak by mělo být jasné, na jaký účel půjdou. A to nám tady pořád trošku uniká. Pane senátore Škromachu, váš názor na zrušení eskaret je jednoznačný, předpokládám, pokud se nějak nezměnil, což asi ne. Jsme stále dlužní onu adresnost a ona další pravidla, která teď paní senátorka popisovala. Potřebujeme takový systém? Tak jednak chci zdůraznit, že ten návrh na zrušení eskaret podal Senát poměrně širokým zastoupením. Jsme rádi, že se podařilo je dotáhnout až do konce, a to znamená zrušení eskaret. Eskarty sami o sobě neřešily žádnou adresnost ani nic podobného. Systém v zásadě adresný je. Otázka je samozřejmě, jak jej uplatňují jednotliví výkonní úředníci a podobně, ale samozřejmě na všem je možné něco zlepšovat. Ovšem systém eskaret, podobně jako další systémy zavedené panem Drábkem, nefungovaly a fungovat ani nemohly, a podle hesla nechci slevu zadarmo, tak ačkoliv měli šetřit peníze, tak naopak stály hodně a hodně milionů korun. Až ta změna bude definitivně schválená, tedy až dostane podpis prezidenta republiky, od kdy přestávají eskarty platit? Říká se, že od podzimu, je tam nějaký jasný konkrétní termín, od kdy už lidi nebudou potřebovat eskartu? Tak od podzimu nemůže být, protože zákon ještě nebyl vlastně ukončen proces. V zásadě jsou tam legislativní lhůty, které by měly postupně jednak řešit otázku zavádění těch už nezavádění nových karet, a druhá věc je, jak naložit s těmi účty a kartami u těch lidí, kteří už je mají. Takže jsou tam legislativní lhůty, které byly ještě doplněny, a mělo by to být během příštího pololetí, příštího roku. Paní senátorko, očekáváte nějakou aktivitu od vlády, ať už od této nebo od té budoucí, směrem k tomu, co jste říkala, tedy nějaká elektronizace, nějaké směřování k novým systémům? Tak já si myslím, že stanovit systém, ale hlavně systém takový, který by byl pro lidi, kteří jsou poživateli těchto dávek, aby byl motivační, tak to samozřejmě nutné je, protože když tento systém vznikal a my jsme ho poměrně vítali, že je adresný, že si uživatelé budou moci určit, kam ty dávky půjdou, tak vidíme, že se nám právě do toho sociálního systému nevrací, že ti lidé jej utrácejí za něco jiného a vlastně poskytovatelé sociálních služeb se stávají zase i oni žadateli dalších finančních prostředků, a je to takový začarovaný kruh, ta částka je příliš velká. Takže jestli se to potom ošetří elektronicky, což já si myslím, že už mělo být úplně na začátku, že ten systém mohl být velmi jednoduchý a ne takhle komplikovaný, tak to si myslím, že opravdu tomu našemu v uvozovkách dávkování chybí, a je to teď zbytečný problém, který tady musíme řešit. Vůbec nemusel být, kdyby to bylo správně nastaveno už na samém prvopočátku. Nespůsobili jste, pane Škromachu, svým rozhodnutím další problémy těm 300 tisícům lidí, kteří už tu eskartu mají? Zase se pro ně něco mění teď?
Já myslím, že naprostá většina jich to naopak přivítá, protože ten systém byl celkově nesmyslně nastavený. Vázal vlastně to, že musím si vytvářet vlastní účet u konkrétní banky, kterou vybralo ministerstvo a podobně. Ten systém prostě nemohl fungovat a tak, jak byl nastavený, byl vlastně odsouzený k zániku už v samotném počátku svého vzniku. Samozřejmě, že bude muset do budoucna být připraven systém nebo úpravy systému tak, aby byly dopředu projednány, připravovány a ne, aby byly dělány tak, že systém se mění ze dne na den a pak se ukáže, že vlastně nefunguje, tak jak to bylo obvyklé u pana Drábka a jeho lidí na ministerstvu práce. Sociální demokracie bude podporovat v případě, že se ujme vlády, to, o čem paní senátorka před malou chvílí mluvila, elektronizaci celého systému a tak dále. Tak ten systém v zásadě elektronizovaný je, protože naprostá většina lidí dostává dávky plnění na své vlastní účty, které si vyberou. Ten, kdo chtěl, je dostával poštovní poukázkou a podobně. Ten problém v této chvíli není ve způsobu výplaty dávek, tam ten spíše v otázce toho systému jako nastavení jako takového a tam samozřejmě bude potřeba ještě po volbách udělat některé úpravy a věřím, že k tomu budeme mít možnost, že nám k tomu občané dají i podporu v rámci vole, protože bez toho to prostě nejde. Paní senátorko, tak to slyšíte, systém je elektronizovaný, není potřeba s ním nic dělat, maximálně nějaká parametrická nastavení. Souhlasíte? Tak já myslím, že tady jde o technikály, jak to kdo vidí a jestli to vidím trošku jinak, to není ten hlavní problém, ale to, že ty peníze z toho systému utíkají, tak to si myslím, že je to zásadní a o to já se budu snažit, ať bude jakákoliv vláda, i se současnou vládou se snažím o této problematice hovořit, protože vlády se mění, úředníci zůstávají a ten systém, jak přiznal tady i kolega Škromach, je na něm potřeba pracovat dlouhodobě, aby nevznikl takový zvláštní druh pomoci, jako byly bohužel eskarty. Paní senátorko, pane místopředsedo senátu, děkuji za rozhovor. Naschledanou. Naschledanou. Kateřina Beránková.